co bych vám mohl říct jako takový update, co se týče mýho kradeného telefonu. A tak je, že ten člověk, já nevím, jestli si pamatujete, říkal jsem vám, že ten člověk si vyndal simku z mýho telefonu a provolal na to nějaký peníze. Jo. A ta funny věc je, že ten člověk tam pravděpodobně tu simku nechal, nebo nevím, co se stalo, nevím, jak se tohle mohlo stát, ale ten člověk si objednával Bolty. Od soboty do teď. A včera přišlo třeba 6 e-mailů od Boltu. Děkujeme za vaši jízdu. Tam jsou ty adresy, odkud kam jel ten borec. Je tam, kámo, odtamtud jsem, vole, placenou hotovost. Kámo, a to ani není, že by to jako bylo jen z té soboty. Mně přišel dneska e-mail, že borec jezdil v pondělí někam, vole, jel, do nějakého klubu nebo něco. Kámo, a tam zase byla ta adresa, odkud, že jo. A to nebylo jako, že by to po každý bylo odinut. Tam se ta jedna adresa se tam opakovala třeba 4krát, kámo. Dáš tu adresu? Nedopadli ho, že jo, protože jako já jsem tohle si zjistil, ale já, abych to dostal k tomu fízlovi, který to řeší, tak já potřebuji, vole, obvolat tamhle místní oddělení, ale ono se to stalo jinde, takže, vole, to musíme poslat tamhle na to místní oddělení, takže to posílají tamhle na to místní oddělení a i tamhle na to místním oddělení to ještě nedostali, takže, vole, tamhle na to místním oddělení, no, my už si to tam poslali, vole, takže tamhle na to místní oddělení to ještě nikdo nedostal, no, takže ten případ je furt ještě otevřený, vole, někomu leží. Víš co, ono to je strašně, vole, byrokracie, která jim trvá 4 roky, že jo? Ale, kámo, to je strašně funny, protože já o tom člověku vím úplně všechno a on neví nic z toho, kámo, jak je to možný? Jak se ti to stane, že ty někomu ukradneš simku a dáš si ji do telefonu a pak si objednáš Bolta? Ten borec se musel s tím číslem do té Bolt aplikace přihlásit, protože já, když se přihlásím do Bolta tady, počkejte, já vám reálně ukážu, co mi to ukazuje. Protože já jako občas Boltem jedu, když někam, vole, potřebuju něco. Počkej, kde mám Bolt? Já když dám Bolt, tak mi to ukáže, že jsem odhlášený. A když dám sign in, tak mě to jakoby pošle kód, zadám kód. Something went wrong, vole, please try later. Takže borec mi prostě farmí na můj Bolt účet, prostě jízde. Ale já jsem to měl 5 hvězdiček jako zákazník, ty vole. Kurva. No, takže tak.